Let's start from yesterday. That. Let's start from yesterday. Parishram Kevala Maner Brahm Sarva Siddhi Govinda Charam Dridha Vishas Hridekuri Mada Matsarja Purihari Sada Karo Ananda Bhajan Krishna Bhakta Sangha Puri Krishna Bhakta Anga Hari Sradhyanita Sravana Kirtan Archana Sharana Dhyan Nava Bhakti Mahajnan Ei Bhakti Paramakara Srila Thakur Mahashaya is explaining about our bhajan. Thakur Mahashaya basically and at the same time he is purifying our heart. Zatím co nám je popisuje, tak očistuje naše srdce. He is purifying our intelligence. A očistuje naši inteligenci. That first of everything that you need the kripa of devotees. To první, co potřebujete, je milost od nich. Without bhakta kripa, no one can achieve Govinda kripa. Bez milosti od nich nikdo nemůže získat milost Bhagavana. First bhakta kripa. Nejdřív je milost od nich. Then Bhagavan kripa. A potom je milost Bhagavana. After you get these blessings, the mercy of devotee. Poté, co získáte milost a požehnání od nich. Then everything will work. Tak všechno bude fungovat. From all your activities for your sadhana, you will get benefits. Získáte ze všech svých činností a ze své sadhany získáte prospěch. Like visiting the holy places. Jako když navštívíte posvátná místa. Like chanting mahamantras. Nebo když budete zpívat mahamantru. And all other activities. A všechny další činnosti. But then also, he said that Tirtha Yatra Parishram Kevala Maner Brahm Sarva Siddhi Govinda Charam. When we are in Bhakti Path, then we have to focus our mind on all the holy places of Krishna. Takže máme zaměřit svou mysl na všechno posvátná Krishnova místa. There are so many holy places. Existuje spousta posvátných míst. From so many ishtas. Různých božstev. There has Shani Kshetra, Shiva Kshetra, Devi Kshetra. Znamená. But if you want to get benefits, real benefits, jestli chcete získat skutečný prospěch, then at the beginning, only you should visit the holy places of Krishna, the tirthas of Krishna. Tak musíte na začátku navštívit jenom ta posvátná místa Krishny. And also, tirtha is not only the places of Sri Krishna. Tirtha to nejsou jenom svatý místa Krishna. Bhakta, he also known as Krishna, this holy place. Protože i odaný je znám jako posvátné místo. Takže když navštívíte čistého odaného, tak to znamená, že navštěvujete svaté místo. Sam Bhagavan also did this, Sri Krishna. When he was going to Mithila to meet
Srutadeva and Bahulakshya. Když šel pan Krishna do Mitali potkat ty dva velké odané. Then he took all his near associates, very near devotees. Tak se vzal všechny své blízké společníky. Like Saptarishi. Jako Svetarishi. Atri, Pulaha, Angira, Angira, Chavan, Bamadev, Kashyap. And Shukadev Goswami also, he was there. Vzal sebou i Shukadeva Goswami. Devarshi Narad, Maharshi Vedavyas. Byl tam Narada Muni, Vyasadeva. All of them, všichni. That time, they were with Krishna. Všichni šli dohromady. Krishna ordered them to come with him. Pan Krishna jim nařídil, aby šli s ním. And the chariot v kočáře was running very fast. Ten kočár uháněl velmi rychle. Krishna said this to Daruka, Daruka, you have to run so fast. Ale Krishna to řekl tomu vozataji Darukovi, ať řídí co nejrychle. I want to be there very soon. Chci tam být co nejrychle. Devarshi Narad, he asked to Krishna, O Prabhu, with this intention, where are you going? A Narada Muni se ptal Pána Krishny, prosím tě, kam to jdeš? Krishna said, now I am going to visit a Tirtha. A Krishna říká, já jdu navštívit posvátné místo. Tirtha? Holy place? Říká, posvátné místo. But we know all the places of you is Tirtha. A my víme, že všechny tvoje místa posvátné místo. The devotees, they can go, they can visit these places. Odaní můžou navštívit tvoje místa. I have these pastimes. Místa, kde ty si provádělo své kratochvíle. But you are going to Tirtha? Which Tirtha? Ty jdeš navštívit svatý místo, jaký svatý místo? Now I am going Bhakta Tirtha. A on říká, že jde na svatý místo odaní. All the devotees, they are visiting my holy places. Všichni odaní navštívují moje posvátná místa. Bhagavata Tirtha? To jsme Bhagavanovi. But Bhagavan, she will visit the holy places of Bhakta. Bhagavan navštěvuje posvátní místa odaných. To visit my two very near devotees. Jdu navštívit má mé dva velmi drahé odané. Where my pure devotee is living. Tam, kde žije můj čistý odaný. This place also, like Tirtha, holy place. Takové místo je také posvátné. And maybe where I'll go, oh, I did some pastimes there, that will be my Tirtha. Když já někam přijdu a udám tam nějakou kratochvíli, tak to bude moje Tirtha. In their every footsteps there has holy place, the Tirtha. Ale u odaných to je vlastně, že v každém jejich stopě je svatý místo. That's why my devotees known as Tirthavadam. A proto jsou mi odaní známi. Where my devotees will go, this place will be a Tirtha. Kdekoliv ti odaní jdou, tak tam je toto posvátné místo. If someone will visit these places, a když to místo někdo navštíví, my devotees, pure devotees, někdo navštíví místo, they'll get the same benefits of visiting my places. Tak dostane stejný prospěch duchovní, jako kdyby navštívil moje posvátné místo. That's why, at the beginning, we can visit Tirthas, no problem. After getting the blessings from Sri Guru, then devotees. Takže poté, co dostaneme, then we'll get the benefits from Tirtha. Odaných a od Guru a můžeme navštívit. But at the beginning, only we can go místa. The holy places of Sri Bhagavat Tirtha, that means Sri Krishna Tirtha and his avatar Tirtha, and his devotees' places. Na posvátná místa Pána Krishna. Not to other. Posvátná místa odaných, ale ne na. Sadhak has to know this, that all the perfection, all his desire will fulfill from Krishna. Sadhaka ví, že všechna jeho přání se vyplní díky Krishnovi. After Sadhaka will be little bit advanced. Když už trošku pokročí Sadhaka v té cestě. When they can feel everywhere Krishna. Když už je schopen všude cítit Krishna. Then they can visit all the places, all the other tirthas also. Tak může navštívit všechna další posvátná místa. Because they also, they will not feel any other god or goddess. They also, they will feel only Krishna.
Protože oni už tam nebudou cítit nějaký jiný bohy, oni už tam budou cítit jenom Krišnu všude, na těch jiných pozdravních. Takže už je můžou navštívit všechny. And then, when we'll get this benefit? When we can leave our repose, mad, mad, such a parikari. Illusion, envy, six enemies. Six enemies. Mm-hmm. The great six enemies. Opustit těch našich šest nepřátel. You have to free from this. Musíme se od nich osvobodit. Not exactly free. Ne, třeba úplně dosvobodit. Narada Das Thakur should explain these points, how we have to change their, how we have to turn their moods, the tendency of the six enemies. Bylo vysvětleno, jak se změní ten sklon k těm šesti nepřátelům, ten postoj k ním. Then, when we can be free from the six enemies, that means we can change their tendencies of six enemies. Když dokážeme změnit ten vztah, then we can realize the mercy. Tak můžeme pochopit takhle tu milost. Then we can get these realizations from Sangha. A potom můžeme získat to pochopení z té společnosti. Which association? Jaká společnost? Bhakta Sangha. Společnost oddaných. How you should associate with devotees, bhakta, pure devotees? Jak se máme sdružovat s čistými oddanými? Krishna Bhakta Sangha Kari, Krishna Bhakta Anga Kari. Sradhyan yata sarvana kirtan. In scriptures, it is written that by one moment to get association of devotee, pure devotee, you can get all the perfections. Odaného na moment. Then why we are not getting this? What is lava? 1/11th of a second. Yes. If we make 11 part, then one part of this second, 11th part, is known as lava. Lava to je časová jednotka, která je vlastně jedenáctina sekundy. If we'll get this lava of association of devotees, když budete devotees, mít společnost čistých tuhle dobu, vlastně jedny jedenáctiny sekundy, tak získáte všechny schopnosti. But we'll get so many associations in our life. Ale my máme životě tolik ty společnosti. Getting this association of the devotees. Neustále se stýkáme s odanými. Pure devotees. S čistými odanými. Then why we are not getting this perfection? Good question. I often wonder that. That is the point. That and what? We have not this realization to whom we are getting association. First we have to realize this. Musíme pochopit, jak it's to not an ordinary one. To není jako obyčejný člověk. First we have to increase our sraddha, respect. Nejdřív musí vzrůst naše úcta a naše víra. He said, one after one, two part, but the same meaning. Krishna bhakta sangha kari, Krishna bhakta angati. You have to associate with the devotees, and you have to see the devotees. Že se musíte za prvý stýkat s odanýma a za druhý je vidět. Is it not surprising things? When we are getting association with someone, then we can see him. Automatically we see them. Když přece s někým jako jste, tak ho vidíte rovnou. Without saying, we don't get association. A když někoho nevidíš, tak nemáš ani jeho společnost. He is saying that all the beginners is like a blind person. Ale takhle tady vysvětluje, že všichni ty začátečníci jsou jako slepci, že sice se sdružujou s těma světcema, ale nevidějí. That's why they are just wasting the time. Takže vlastně jenom plýtvají časem. Of this association. V té společnosti. They can get so many things. Mohli by získat potom. From him, from this pure devotee. Od čistých odaní. They can solve so many problems for their tolik problémů by mohli vyřešit. But we have not this such kinds of intelligence. Ale nemají tenhle druh intelligence, aby
tu společnost dokázali pochopit. We have not this eyes to see a devotee. Nemají ten duch očí, který by to mohl vidět. A pure devotee is not different from Sri Krishna. A čistý oddaný vlastně se nějak neliší. When will get this respect, Shraddha? Když získáte tu úctu, Shraddhu. That means Shraddha, respect with strong faith. Shraddha znamená úcta se silnou vírou. Then we can see that devotees in front of us, then there will be not any ordinary person. Pak uvidíme, že vlastně ten čistý oddaný, když je před náma, tak to není žádná obyčejná osoba. Second form of Krishna. Ale že je to vlastně taková druhá podoba Krišny. When our this jnana, when our this eyes of knowledge will open, když ten náš zrak vlastně poznání se otevře, then we can get 100% benefits from this association. Tak z té společnosti můžeme získat 100% Yes, that is true. Je to pravda. From Bhakta Sangha, association with the devotees will always getting benefits. Je pravda, že ze společnosti oddaných vždycky získáváme prospěch. But that is our misfortune that we are not realizing these benefits. Ale naše smůla je, že si to nejsme vědomí toho prospěchu, který oddaných získáváme. Jsou tam ty pocity. If sadhaka will realize this, never they will divert from their bhakti path. Tak už by tu cestu bhakti nikdy neopustili. Then, when they will open their this jnana chakshu, eyes of the knowledge, eyes of knowledge. Když se ten zrak poznání otevře, then they will get advices from devotees. Then they can realize the advices from the rady. Otherwise not. Jinak ne. Because sometimes we are getting so many advices from devotees that you should do this. If we will not get this mercy, then so many confusion will come. Ale když nemáme tu milost, tak to z toho bude akorát spoustu nedorozumění a zmatku. Why? Proč bych to měl dělat jako? But when a pure devotee is advising us, we have to realize this. Když nám čistý oddaný něco radí, tak bychom měli pochopit. He has no searching for any benefits for this. On jako z toho žádný získá to není hledat. He is advising us, that is his causeless mercy for us. Že on nám něco radí, to je vlastně jeho bezpříčinná milost pro nás. He has no need. On jako nic nepotřebuje, on nemá zapotřebí něco nám radit. He has no desire to get anything. On nemá přání něco získat z toho. But then also, they are giving advices. Ale přesto ty rady dává. Proč? To give us this perfection. Aby nám dal tu dokonalost. Then, they will advise us about bhajan. Jsou tam pak rady ohledně bhajan. Which bhajan? Jaký bhajan? Navavidha bhakti. Archan, smaran, nandan. To těch 9 kroků vlastně oddanosti. You have to meditate about this. Musíte o tom meditovat. The main part of your bhajan is smarananga, the part of smarana. Nejdůležitější část vašeho bhajanu je vlastně smaranam, to vzpomínání. There has 9 kinds of devotion, 9 kinds of bhakti. The 9 existuje 9 druhů. To practice in bhakti. Který se dají bhakti praktikovat. Sravanam, kirtanam, archanam, smaranam, bandanam, padihevanam, dasyam, shakkam, atmanivedanam. There's 9 kinds of bhakti. We can perform every day. This all parts. Do těch 9 druhů bhakti můžeme praktikovat každý den. Just before some time, we did this part of Shravana, Srimad Bhagavat. Před chvíli jsme vlastně se účastnili Shravana nebo poslouchali. Before Shravana, we did this part of Kirtanam. Předtím jsme dělali Kirtanam, zpívali jsme. We are doing puja. Dělali jsme puju. Archana. To je archana. We are praying. Modlíme se. Bandana. Bandana. Isn't it? When we are offering our pranam,
když se kloníme to Krishna, to Tulasi Maharani, to then we are chanting the Tulasi Pranam mantra, isn't it? Yes, this praying. Pranam mantra, tak to je modlitba. Pada Shevanam, we are offering prasad, we are offering food. Nabízíme jídlo. This Pada Shevanam, take care. Taking care. To se vlastně staráme o to božstvo. Then this mood will come. Pak přijde ta nálada. Pujanam, then mood will come. Dasyam, shakram, atmanivedanam. Servantal mood. Pak přijde ten, ta nálada služebnická. Friendly mood. Přátelská. And to surrender everything. A pak přijde to veškeré odevzdání atmanivedanam. This nine-folded bhakti also, you can say, it's like quite external. Ale i o těchto těch devíti bhakti se dá říct, že jsou celkem vnější. About parental mood and madhura mood. A teprve potom je psáno o tom o té rodičovské náladě a milenecké. This nine-folded bhakti also, little bit external, but těchto devíti je furt trošku vnější. It's very important for us. Ale jsou pro naši sedmu velmi důležité. If you can do only one part, can you get perfection? Yes. Když budete dělat jenom jeden z nich, můžete získat dokonalost? Ano. There is example that only following one part, one got the perfection. So, je takový příklad, že Sri Vishnu Sravane Parikshit, Mabe Zabaiya, Shakti Kirtane, Prahlada Smarane, Prithu Pujane, Lakshmi Pada Shevane, Bali Tadabhinandane, Sarvas Dasheta Kabibati, Sakhir Juna, Sarvas Shatman Nibedane, Bali Rabhut Krishnaptire Shankaram. Only by hearing, by Sravan, Parikshit Maharaj. Parikshit Maharaj.